mydel jsme si udělali i drdoly. Stejný. Stejný. A dneska... Dneska natáčíme video Back to School, ale Zuzanko, ty to moc nemáš Back to School, ty máš poprvý do školy, ty se do školy nevracíš. Nelinka jde do čtvrtý třídy a tak jsme koupili takový zbytečný nezbytnosti do školy. Nějaký. No, který holky budou tak nějak potřebovat, ale možná to není úplně nutný, ale myslím, že holkám udělají radost. Holky neví, co tam budou mít pod těma poklopama. Už tam je něco připravený, ale my jsme se koukali na zlatý. Jo. Tady na tu barvu. My uděláme několik kol a některé ty potřeby do školy mají holky stejný, některý mají podobný, některý mají třeba úplně jiný. No, takže potom si to můžou i vyměňovat, můžou si zase střihnout. Když se komu bude něco jiného líbit a takhle si to... Můžou si to klidně i potom vyměnit. A Nelinko, já jsem se chtěla zeptat, těšíš se do školy? Jako... No popravdě, nemusíš to říkat jako já to, co chceme slyšet. Jako na učení se tolik netěším, ale těším se hlavně na kamarády. A Zuzi, ty se těšíš do školy? A i na učení se těšíš? Zuzanka jde do první třídy. No, protože ještě neví, co to je učení, takže se zatím Zuzanka těší. A tam se bude muset být jako A, B, a je to strašně nudný. Je to nudný, ne? A holky, vy jste si taky dneska vzali tašky, které máte do školy. Jo. Tak nám je můžete ukázat klidně. Mám takovou... Já jsem si ji objednala a bylo tam napsané od čtvrtý třídy až po devátou třídu, takže ten baťok mám hodně nadlouho. A k tomu mám i takovejhle penál. Sice to je takovejhle, ale je strašně velký a rozhodla jsem se, abych to tam nehleděla půl hodiny pero. Tak jsem si rozhodla, že pastelky si dám do jedné gumičky, pera si dám do jedné gumičky. Jo, jak to tak na začátku roku chodí, že to budeš mít všechno v pořádku a na konci roku už je to vždycky úplně rozházený. A spousta tam toho chybí. A já tam mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hodně zipu a hodně kapsiček, že jo? Hlavně v té tašce mám hrozně moc zipů, že tam mám třeba jeden zip, v tom ještě jeden a v tom ještě jeden a takhle to mám. No je tam prostě hodně úložného prostoru. Právě. No ale teda plameňáci jsou in. Jo. Plameňáci jsou in, viď, Nelí? U nás ve třídě asi jo. Hodně. A Zuzanka má s motýlkama, vybrala si takovou neutrální, už nechce žádnou pohádkovou, to je jasný, už je velká holka. Takže holky, já myslím, že si můžete střihnout, kdo si bude vybírat. Kámen, nůžky, papír, teď. To byla vlastně, takže si... Tak, Zuzi, takže si poklop necháš, nebo si ho vyměníš? Nechám. A jak jsem říkala, může tam mít klidně úplně to samý, jo? Takže si ho necháš? Jo. Tak to odstartuj. 3, 2, 1, teď! Takže máme stejnou věc, takovouhle požítaštičku. S bombomem. Ani úplně nevím, k čemu bych ji mohla využít, ale mohla bych ji nikdy využít třeba na to. Tak. My si třeba hodně v družině hrajeme na školu, a tak by tady to mohl být můj penál a můžu využít i navíc třeba na pastelky, na různé věci a tak. A Zuzi, ty na co bys ho využila? Na pastelky. Je to takový duháček, no. Jo, to jo, já bych si tam dávala pastelky a takhle. Jo, tak dejte si to do tašky a jdeme na druhý kolo. A v tom druhém kole si vybírá Nelinka. Jo, vlastně tak. Já si to třeba vyměním. Tak jo, tak si to vyměňte, holky, udějte change. Holky jsou přebornice ve vyměňování, oni si toho dost vyměňujou, kšeftujou mezi sebou. Tak uvidíme, jestli to, co máte pod poklepem, si holky necháte, nebo si to pak vyměníte. Jo. Tak Nelí, odstartuj nám to. 3, 2, 1, růžový a já mám fialový. Jo. Ten cupcake. Já tam nemám cupcake. Ale ten jednorožec je dobrý. Já podívej se, co tam zase mám. Je to až veskýho koníka. Ježíš, to ovečka, já jsem si nejdřív myslela, že to je šíša. Jo. Ovečka.
Je to roztomilý. Ale já jsem si se Zuzankou vyměnila, protože tady toho, nevím, co tady je, noroščí. Velrybáka? Asi. A to za toho plameňáka, protože mě ten plameňák bude celkem ladit i k tašce. A mě taky. No tobě to taky bude ladit vlastně. No jo, vám to obou ladí. No a jinak tam teda Zuzanka měla takhle, takovýhle zvířátka, tlapička, co tam ještě nějaká hvězdička. Tady lamička. Nějaká lama. To jsem ještě jednorožák. Co je tohleto? Asi jo. To nějaký méďa. To je zajíc. Panelinka tam má. Jo, plameňáčka, nějaká sovička s čepičkou, cupcake, jednorožec, taková ovečka, která má hrozně moc tý vlny, tady myslím, že to taky nějaká lama asi, vy. Ovečka koulička. Ovečka koulička. Fial, jaký zvířátka, jahoda. Sovička, no. Králíček a... Ale holky, já si myslím, že to pouzdro se taky dá použít. To se dá, otvírat, zavírat, takže to... Já mám jiného. Takže to určitě taky na něco využijete. On je strašně šťastný. No tak si to můžete dát zpátky do pouzdra a šup s tím do tašky. Máme tady další kola. Máme kolo číslo 3, myslím. Jo, a teď se vybírá Zuzanka. Musím říct, že teď to tak, no Zuzanko, určitě školní potřeby do školy neočucháš, si myslím. Takže ty si to vyměníš, nemáte to až tak jiný tentokrát, tak. 3, 2, 1. To je stejný. To je guma. Já už něco takového. To se vydává ta guma. To je dobrý. Tak to je guma jako rtěnka, takže paní učitelka si bude myslet, že jste si vzali rtěnku do školy. A pak já řeknu, ne, paní učitelko, to je guma, podívejte se, to se dá vyndat. No, takže máte takhle gumu jako rtěnku. Každá asi tam má jiný obrázek, že jo? Jaký to máš? Je tam Cinderella. Je to máš na louky, ty. Tak a holky, a co tam máte ještě? Tady tu chlupatou propis. To je dobrý. Já už tady těch propisek, ale ne chlupatých, což je dobrý, jich mám celkem hodně, jak tam můžeš mít zelenou propisku a různý tady ty barvy. Ale jo. Tady to je prostě nejlepší. Ty měnící, veď, jak je tam prostě to je, kolik, jak se jí říká, hodně barevka, nebo mnoho barevka, no, nebo více barevka. Duhovka. Duhovka. Šťup s tím do tašky. Tak a máme tady další kolo. Nezbytné zbytečnosti, to znamená, že to až tolik nepotřebujete, ale zase jako je to hezký. Já si neučím. Já se to asi nechám. Tak jo. 3, 2, 1, teď! Chodíčky! Jo, já mám jednorožce! Jo, ty jsou roztomilý ty kočičky. Tak. A to, to se... Vyměníme si. Já mám růžový... Zuzanko! Zuzanko, ty budeš pracovat na burze, já to jinak nevidím, že Zuzanka by si furt jenom ty věci vyměňovala. Vrať to zpátky samozřejmě ne lince, Zuzanko. Co to máte tady v těch malých balíčkách? Tady ty nálepky. To jsou do knížky. No, nebo takový taháčky, viď? Nebo se na to můžete psát. Já mám to jednorožce. Jednorožce? Takhle, že nevidím tam úplně, jaký ty... Já se napodívám, protože... Aha, no tak to rozbal. Tak nechceš? Taky rozbalím to. Tak to rozbalte, holky, podíváme se pořádně. Holky tam měly teda pod poklopem i pastelky s ořezávátkem, ale ty je moc nezajímají. Mám teda takhle... Takže to jsou takový... Takový jednorožší obličej. To jsou, Nelinko, to jsou takový pomocný papírky, se tomu dá říkat. A nejspíš. A nebo si to můžete používat, když si budete chtít psát s někým vzkaz o hodinu. Klukem. To jsem dělala. Jsi mám takhle klučičího a holčičího. Ukaž Zuzanko. Klučičí a holčičí kočičku. Tady tu klučičí kočičku a tady tu holčičí. No, tak si to můžete potom s Nelinkou nějak teda rozdělit, když Nelince se taky asi líbí ty kočičky. Jo, tak si to pak můžete nějak rozdělit. To psaní jsem dělala s mojí kamarádkou oprvou. Oprvou uku. A nepřišla na vás paní učitelka. Tak je to dobrý. Tak holky, tak šup do tašky. Máme tady další kolo, já nevím, kdo si vybírá, ale holky. Zuzanka, pojď. Já. Vyměníme si to, nebo si to necháme? To nepoznáš podle
očuch. Typický očuchávání Zuzanky, kdyby tam náhodou byla do školy ryba. Já se tam nechám. Tak. 3, 2, 1, teď! To je kýška! Nebo co? Nelinko, teda my jsme se trefili do vkusu, protože ty máš zase plameňákový. Plameňáci jsou prostě in. No, je to nádherný, holky, tak to... Vyndejte to z té krabičky, co to teda vůbec je, jestli to je jenom blok, nebo jestli to je co? Jo, je to blok, je to blok. Tam stránky. Takže takhle je s plameňákama. A je tady záložka, což je dobrý. A s ním se můžeme i kreslet. Mm-hmm, je tam i záložka, no, říká Nelinka. Já si tam budu hlavně kreslet, protože to bude. Akorát na to, holky, budete muset umět anglicky, abyste si přečetli, co tam je. Umíš anglicky, Nelí? Trošku jo, ne. Máte angličtinu ve škole, ne? Jo, máme. No, já myslím, že to zvládnete. Tady. Takže vy to budete mít, holky, spíš na malování, nebude to spíš takový jako úkolníček. Nebo nikdy se do toho budu psát úkoly? Thursday. Mm-hmm. A víš, co to je Thursday? To určitě ví už Nelinka. Čtvrtek. No, čtvrtek. Thursday. No, tak holky, tak si tady ten krásný plameňákový blok dejte do tašky. Máme tady další kolo, už je myslím, že třetí od konce. Ještě pak budou, myslím, dvě, nebo tři, já ani nevím. Jo. No a kdo si vybírá? Já! Jo? Víš, to teď očuchávala nebo očuchávala, Nelinka? Jo, tak jo. Teďka Nelča. Nelinka? A asi si to vymením. Vymením. Tak si to i odstartuj, Nelí. 3, 2, 1, go! To je stejné. Ty máš barevnou. Já mám maskou! Tak co to je? To je propiska. Já myslím, že to je propiska. Taková hezká, skutivá, barevná. Jo, to je dobrý. Mhm. A k tomu teda máte zase takovýhle papírky barevný, kde si můžete... A pravítko. A pravítko, protože pravítko do školy je taky nezbytný, ne, Nelí? Je potřeba pravítko ve škole? Jo, jo. Já myslím, že jo. A tady to menší pravítko se hodí určitě do penálu, protože není moc velký. Tam je 21. Takže holky, co se vám z toho víc hodí? Víc se vám hodí ta propiska, anebo ty papírky? No, asi ta propiska. Ta propiska je hezká, no. Nelinka je pravák, Zuzanka bude levák, nebo je levák už, tak uvidíme, jaký to ve škole půjde tou levou. Takže Zuzanka nám bubnuje předposlední kolo. Tady, ale to asi nesmysl. 3, 2, 1, teď. Já mám unicorn! A já vím, co to je tady na postelky a odezávám to. Já mám kočičky. Tady je to na postelky. Mm-hmm. A tady je to odezávátko. Já mám kočičky. Já mám unicorn! Já mám růžový odezávátko. Ne, taky bílý. To je hezký, holky. Ježiš, já mám kočičku. Já jsem vždycky chtěla unicorn. Takže tady to měnit nebudete, to jste spokojený, to jsem ráda. A tady dovnitř pastelky nebo tušky. A tady je odezávátko. Tak Zuzanka už si to rychle šoupla do tašky, aby jí to nikdo nevzal. Tak holky, já mám pro vás špatnou zprávu. Máme tady poslední kolo. Takže, Nelinko, očuchej poklopy. Jestli náhodou neucítíš, že si tam nemáš pravítko. Jako Zuzanka. A vybíráš si, Nelí? Tak. To by to moje vody. Tak 3, 2, 1, teď. Já mám tady tu růžovou. Zuzi, abys neměla infarkt. Do komentářů píšete všichni, proč ta Zuzanka furt tak ječí. Zuzi, můžeš nám to vysvětlit, proč tak ječí furt? Ne. Jo, to se takhle vystrčí a můžeš mít jakoukoliv ano. Myslíš, že to jsou voskovky, Zuzi? Já myslím, že jo. No nějak se tam vyměňují, Nelí, nějak se tam vyměňují ty tuhy v tom. Takhle se to vystrčí. Ano, vlastně tady si můžu hrát jako barvu,
Tam jsou prostě takhle tuhy v tom. A to se dá... A ty se vyměňujou, ty se dají vyměňovat. No, no. No a pak tady mají holky ještě takovýhle. Jo, to. To je nějaký tygrovaný, barevný. A vypadá to hezky. Je to taky v nějakým penálku. A je tam teda zelí. Dobrou pastu. Nějaká propiska. Propiska. Potom tady je taky propiska. Mhm. To je obyčejná tuška. Je obyčejný tušky. Dvě obyčejné tušky. Guma a pravítko. Guma a pravítko a je to teda všechno takhle v jednom tom designu, viď. Zuzanka má to samý. A holky, mě by teďka zajímalo, co se vám úplně nejvíc líbilo ze všech těch dárečků do školy. Mě tam povinně jakovej diář a tady to. Aha. Mě tam povinně jakovej diář. A potom ještě ty tušky propisky s těma zvířátkama na konci, aha, co tam bylo. Jo, aha. A potom se mi ještě líbilo ty penály, jak to vypadalo jako flaštička. Takže naše video Back to School je u konce. My se s váma dneska už rozloučíme, ale určitě to není poslední video Back to School, protože my plánujeme další. Fakt, jo. Určitě. A moc se na něj těšíme, my ho co nejdřív natočíme, protože holky potřebují do školy samozřejmě ještě něco na sebe. No že jo, právě. Takže pokud se vám naše dnešní video líbilo, tak nám samozřejmě dejte like a taky odběr. No a mějte se krásně, těšte se do školy, protože škola je boží, nebo ne, nelí.